Skupina chodců se po silnici pohybuje vždy vpravo, ideálně ve dvojicích a pohromadě. Vedoucí by měl zajistit, aby se útvar neroztrhal na menší skupiny, z nichž některé by se pohybovaly rychleji, jiné pomaleji. Skupinu dětí by měla doprovázet alespoň jedna osoba starší 15 let. Pohyb za denního světla je o poznání bezpečnější. Při běžné viditelnosti není třeba útvar chodců jakkoliv označovat. Projíždějící řidiči útvar rozpoznají a přizpůsobí svoji jízdu. Skupina by ale nikdy neměla přes cestu přecházet v zatáčkách či nepřehledných úsecích. Situace se však mění při snížené viditelnosti. Padne-li mlha nebo se začne stmívat, je třeba útvar chodců dobře označit. Řidiči, zvláště v zalesněném terénu, často špatně rozpoznají pochodující skupinu dětí a na úzkých lesních cestách mají krátkou dobu na reakci. Pokud se útvar pohybuje za tmy a bez jakýchkoliv reflexních či světelných prvků, řidič chodce rozpozná často až na poslední chvíli. Z hlediska bezpečnosti je nezbytné, aby byl každý útvar zřetelně označen. K tomu se využívají různé reflexní prvky či světla. I jediný reflexní prvek umístěný například na batohu má výrazný účinek. Při výpravách sebou míváme spíše baterky, čelovky nebo červené blikačky z kola. I jejich účinek je dostatečný a výrazně zvyšuje šanci, že řidič skupinu dětí na silnici zavčas uvidí. Umístění těchto světel by mělo být stejné jako u aut, tedy vpředu bílé světlo, poslední dvě děti by měly mít na batohu připnuté červené blikačky nebo světla. Nejlépe je označit pohybující se skupinu kombinací zmíněných prvků. Dostupné jsou jak bezpečnostní vesty, tak čelovky s možností různé barvy světla. Pokud vedoucí označí útvar vestami, pak jakékoliv přijíždějící vozidlo uvidí světlo ve tmě na velkou vzdálenost. Skupina i řidič tak mají dostatek času na situaci reagovat. Aby reflexní prvky začaly fungovat, stačí i sebemenší záblesk světla, i z poměrně velké vzdálenosti.